Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to video z Discordu. Já jsem si udělal server a pokud máte Discord nebo ne, takže pokud máte Discord, tak na YouTube dám popisek, abyste se mohli připojit na můj server. A ten, kdo nemá Discord, tak je to lehký. Normálně napíšte si tady jenom Discord. D-I-C-C-O-R-D. A vy si to můžete i stáhnout, nebo už to hnedka otevřít. Vy si musíte jenom zaregistrovat, nebo pokud už máte účet, tak se můžete už rovnou přihlásit. A pak už máte účet. A pak, kdybyste třeba chtěli psát se mnou, tak běžte na YouTube, klikněte popisek videa. Tam, kde mám Discord server, tam se připojíte. No a můžete psát jako třeba prostě. Co? Takhle. Toho jsem já teďka zkoušel, jestli to všechno funguje a tak. Můžu tu i to zapnout, i to volání, aby jsme si jako mohli vždycky zavolat a tak. Ale ne, už nevím, jak se to dělalo. No, takže pokud se vám tohleto kratší video líbilo, tak dejte like, odběr a koment. A určitě se nezapomeňte přihlásit na můj Discord server. A Discord server bude v popisku vydat, takže můžete tam připojit. A zatím čau!